Tak protože pan Kraus mě pozval a já bych chtěla vidět, jak vypadá opravdu jeho ostrý jazyk. Určitě si myslím, že se mě bude ptát na můj první projev v poslanecké sněmovně a možná se mě i zeptá, jestli mi tady zima nebo teplo. Určitě měla a dokonce dvě a jedna z těch dvou je vlastně oba dva stárneme. A když jsem byla dítě, tak pan Kraus hrál prince a chtěla bych se zeptat, jestli třeba hraje krále. A ta druhá je, proč on si pozval mě sem. Já se těším hodně, protože si myslím, že to bude velice vyvážený rozhovor a to já mám ráda.